Před pár lety lámal Rostislav Širmer rekordy v pojídání švestkových knedlíků a dalších dobrot v neuvěřitelném množství. Dnes obyvatelé Holešova na Kroměřížsku mediálně nejznámějšího spoluobčana mnohdy ani nepoznají. Od dob své největší slávy totiž dokázal zhubnout celý metrák a kariéru soutěžního jedlíka definitivně pověsil na hřebík. Rok 2001, tradiční velká cena v pojídání švestkových knedlíků na festivalu Vizovické Trnkobraní. První a největší triumf Rostislava Širmera, světový rekord. Za hodinu spořádal do té doby nevídaných 161 kusů, tedy bezmála 5 kilogramů. Přestože byl jako řezník spíš na maso než na sladké, přihlásil se do soutěže a davy šíleli. Noviny každoročně psali, že rekord Trnkobraní opět odolal a to se nám nelíbilo, ale vůbec jsme nepočítali s tím, že zrovna v roce 2001 přijde někdo, kdo z ničeho nic ten rekord překoná, protože my jsme Rostiu Širmera vůbec předtím neznali. To byla čistě náhoda, protože jsem zkrátka viděl ty figury, kteří se tam hlásili a říkám, to není možné, takže se přihlásím, ať tam mají pořádného chlapa. Ano, tohle je Rostislav Širmer dnes. Málo kdo už by v něm hledal bývalého krále jedlíků. Na těch závodech jsem se dokázal tak vyhecovat v tom prostředí a ti lidi, jak když fandijou a povzbuzujou a žer, tak člověk žere. No a od té doby jsem se začal zúčastňovat různých pojídačských soutěží. No a dalo by se říct, že se člověk tím pádem jakoby rozežral, že si zvykl na ten větší přísun. Mi to nevadilo, ale tělo nabývalo. Takže já jsem vlastně v roce 2004 zjistil, že mám 222 kg. Na tuto etapu svého života je sice stále hrdý, ale snad ještě víc na to, jak s ní dokázal skoncovat. Přišly totiž zdravotní problémy s klouby, s cukrovkou, s vysokým tlakem. Mám malýho kluka, 13letýho teďka, takže chtěl jsem si ho ještě užít a tak jsem se rozhodl. Tady toto bylo pro mě, že zkrátka chci s tím mladým ještě pobít chvilku, tak jsem se rozhodl, že shodím. Přiznává, že mu pomohla operace, při které lékaři přiškrtili příliš rozšířený žaludek speciálním kroužkem. Ani takový zákrok ale sám o sobě ještě nemusí být 100% zárukou úspěchu. Je to v tom, že člověk to musí přepnout tady v té hlavě. Opravdu je to v hlavě. Nemíchám spoustu jídel dohromady jako předtím, že z toho. Takže víceméně mám takovou dělenou stravu a hodně zeleniny, hodně ovoce. Výsledek? Rostislav Širmer zhubl rovný metrák. Je skoro poloviční a nemůže si to vynachválit. Tak a teď si obleču gatě, kterých jsem chodil, když jsem měl kolem těch 2 metráků. Jo? Na mě vlastně všechno šili. Já jsem měl absolutně nekonfekční figuru, takže konfekce to bylo pro mě jenom mávnutí ruky a z dálky pryč. Když ta moja šla něco si nakupovat, tak to já jsem zůstal radši venku, protože to akorát byl člověk z toho nasraný, že tam nemůže ani vpáchnout. Většina zdravotních potíží vymizela, jen ho jako důsledek bohatýrských časů trápí bolavá kolena, kvůli kterým musel do předčasného důchodu. Z řeznického povolání se stal jeden z mnoha jeho koníčků. Pár kamarádů chce vyudit maso, tak se koupí bůček, dá se to dohromady. Já to vyudím, protože to umím, takže to vyudím. No a určitě nejsem se ze mě tím, že jsem zhodil tolik kilo, nestal nějaký vegetarián. Já jsem strašně rád, že se Rostovi daří dobře a že mu zdravotně to zhubnutí prospělo. Nicméně trošku jsem smutný z toho, že takový showman se objeví na soutěži málo kdy a Rostia prostě showman byl. No na druhou stranu jsme v dobrém kontaktu a vždycky bude čestným hostem Trnkobraní a věřím tomu, že každoročně ho dostaneme na pódium, aby se ukázal, aby se připomněl divákům a aby je pobavil a aby soutěžícím třeba odborně poradil. Rostislav Širmer říká, že ničeho nelituje, přestože jeho světový rekord už byl překonán, na žádný další nepomýšlí. Teď je právě vidět to, co jsem dřív nemohl. Teď si klidně sednu na bedku a můžu jet kam chci, kdy chci. Nemusím čekat, že mě někdo někam odveze, protože jsem moc těžký.